Ahoj, co vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Jaštěry. Ofenzíva proti útočníkům tady ze severozápadu pokračuje. Silendur přichází na pomoc Krogarovi, který bude útočit na trpajzlíky. Zandry bohužel asi padne po statečné odražení tady Syra Johna Tyrevelda. Zřejmě padneme baronu Teganovi, tady těch knížectví a hrabství je tolik, že se neubráníme všem, bohužel. Tady se nám nějak objevují poklady. Tady zřejmě Zlatlan zničí Tlakvůž finálně, takže sice bohužel jsem to chtěl... Jemu se to hodí víc, no, to město jakože... OK. A tady máme Trapta, který doplňuje jednotky, asi se vydá pozbírat zdejší poklady. Těch pokladníků máme strašně moc, hele, z Trapta se stane. Tady máme Gorena, tady máme Kuakvica, pravděpodobně, a tady máme Kamila. Jo. Ale těch pokladů je tolik, že opravdu se nedá nic dělat a musíme mít tolik pokladníků. No, rituál nechceme. A jediný, co chceme, tak asi odkliknout kolo. Ještě budeme muset vychytat. Tady máme toho Silita, tady máme Ratoka někde dole. Ratoka bych chtěl přiřadit samozřejmě k Krogarovi, ale bohužel zatím k tomu není úplně možnost. Tady proběhne útok. Jasně, ne, obléhání, dobře. Těhle sídel už se chci zbavit, prosím pěkně, tam nás nic asi úžasného nečeká. A baron útočí na Zandry, ano. Útočí. Takže my to budeme zase bojovat, budeme se bránit. Tentokrát naštěstí nemá trebušety, takže no naštěstí. Ale jeho páteř armády je tvořena sedláky, nebo rolníky. Jedinou hrozbou jsou tak jezdci. Ani lučišníků nemá mnoho. O jezdce bychom se mohli postarat pomocí jezdců na Teradonech. Ale musíme hlavně souří kopíníky proti jezdcům dát. A... Problém budou ty jízdní střelci, ty budou problém. Tihle střelci snad ani takový problém nebudou. Pěchota, 4 regimenty v podstatě narazí na 2 regimenty Saurů a 2 regimenty Skinků. Tyhle 2 regimenty si musí postarat o jízdu. Jako, takhle. Nedáme to, ale wow, what the fuck is this, co to je za mapu, tak to je prosím pěkně hodně hustá mapa, to jsem ještě neviděl, to je zajímavý, to je prosím pěkně hodně zajímavá mapa, to jsem nečekal, to nám poskytuje teda neskutečně masivní výhodu. Wow. To je zajímavé. Škoda, že tady nejdou dělat takový ty věci, jako že vytvoříte linii vojáků, protože my máme dobrý řadový vojáky, kteří by drželi tu linii pěkně dlouho. A vždycky bychom třeba jenom takhle otevřeli vrátka, nechali je vniknout dovnitř, zase je zavřeli, a tady by se o ně postarali dovnitř. Ono by to šlo, ale... No, nešlo. Tady s tímhle ovládáním by to nešlo. Teď otázka. Co... postavit jako první. Jestli... Tedy naše saury skopím, anebo normální. Když ti Bretonci mají tak krásný ty jednotky, tak krásně středověký, tak jako lehce pohádkově středověký, ale
fakt skvělý, mě se líběj. Ale si mě nebavil ty mechaniky té frakce, no. To je... Tohle je prostě úplně krásný. To je bomba. Jak mají to vybavení, ne, ty? Všechno na sobě. To je prostě skvělý. Ale mě nebavila ta frakce, nevím, no zkusím si to ještě někdy zahrát. Zkusím si to někdy zahrát sám, uvidíme, jak mě to bude bavit. Ale... zatím rozhodně nějaký... Hlavně nový série vůbec teďka neplánuju z Warhammeru. Je to tolik, že... Kdo má větší dostřel? 70, 80... Počkej, já měl 3 ale skinky. S oštěpama, what the fuck? Tam mi to ukazovalo, neukazovalo mi to náhodou, že mám 3. Neukazovalo mi to náhodou takhle, že mám 3 skinky. 3 kohorty skinků. What the hell? Tahle jízda bude čekat, kdyby náhodou prorazili, tak tam najede. Ty musíš být tady. Vy to tam budete taky kosit. Nikdo z těch mých střelců nedostřelí přes... Ani takhle, no. No 3 jsem měl tyhle to vymele, já myslel, že měl 3 tyhle taky. Ne, neměl jsem náhodou. No, nevím. Dobře, to je všechno. To je celá naše armáda. Není tady někde zadní nějaký vchod? Není dobrý. Tak jo. Oni můžou schazovat ty bomby? Můžou, jednou. Šajt. Dáme sem a schodíme to na ně. Oni mají ty střelce, ale na to musíme dávat bacha. Ty, jako kamera dobrý. Kde mají jízdu? Tady mají hlavní jízdu. Tu, co chceme rušit. No, to je problém, ale já myslím, že budou útočit s čelně jízdou. Přemýšlím, že tam nakonec dám obyčejný ty. Oni mají obrana v boji zblízka 32. A zbroj 60. Obrana z boji zblízka 32. To je stejný, jo? Co mají lepší? Útok zblízka. Útok zblízka. Bonus za čelní útok. Mají bonus za čelní útok. No, to je asi. Ale kdyby ta jízda to projela, tak budeme rádi, že tam máme kopíníky. Tak. Takhle, já jsem mohl tu jízdu, oni mají, nemají předsunutý. Okay, tak jsem nemohl, tak dobrý. Jí postavit jsem myslel někam sem, že jo, aby udělala paseku, ale tím bych jí v podstatě obětoval. Což se mi tak nějak ani nechce. No, ty střelci mě budou štvát, 125 je moc. Je moc nepříjemné. Můžeme je odlákat třeba tohle. Tímhle. Že by třeba dostali chuť změnit směr. Už troubějí. Nedostávají chuť. Ou, ti mají trošku dostřel větší. No dobrý, regiment střelců jsme odlákali, ale regiment jízdních střelců jsme neodlákali. Máme jenom tohle, což budu plně zdravý, ale snižuje mu všechno ostatní. Kroužíme, dělejte, ať nestihnou... Dobře, hoši. Pojďte. Sakra. Stihli. Nevadí. Pojďte, jdeme, přehodíme přes ně bomby. Nice.
Když jste distanční. Palte na ty střelce jízdní, ty z těch se musíme zbavit. Připravte se, útok! Hrdina musí taky bojovat. Běžte. Ne, vy to tady vyplňte. Vy sem. Vypalte na ně, vy sem. Dolů, útok. Jízdní střelci jsou v háji, super. Pal na jízdu. Kde mají druhou jízdu? Pal na jízdu. Tady mají nějaký vojáky, pěšáky. Silný, pal na to. Zapěj hrdinu, barona. Vy sem, vy sformujte se. Stát. Pal na jízdu. Sem na ně na vidláky. Zpět, dostáváte na frak moc. Šaj, tyhle střelci na mě budou otravovat, ale hodně. Vy máte munici už v háji? Jasně, máte munici už v háji. Tady se brání, skvěle. Útok! Vy máte munice ještě Habakuk, palte na ně. Vy nemáte munici žádnou, útok. Palte na ně, na jízdu, musíme pálit na jízdu. Vy zajďte do nich. Jsou to sice halapartníci, ale nečekaný útok zezadu. Nebudou čekat. Výborně, zpět. Přepněte na střelbu. Máte dost munice ještě. Zpět, hoši. Palte. Pozor na ty jezdce! Před! Tady se nám to trošku rozpadá. Kde mají hrdinu? Barona zap! Máte munici ještě, tyhle Habakuk. Vypalte na ně. Dobře. Tady to drží. Jakou máme rychlost? 31, jakou mají rychlost? 33, sakra, to není dobrý. Jakou mají rychlost? 48. Vpřed, skinkové, vpřed. Nečekaný útok. Na sakra, ta jízda se srotila. To není dobrý. Ale nezajímají je. Pozor na tu jízdu, říkám. A už zdrhaj, většina armády zdrhá, palta na ně. Kde je hrdina? Zde, barona jsme zabili, že? Výborně. Nezabili ještě, ale bude zabit. Zap. Sem, útok. Překvapivý útok na střelce. Pá, útok, sakra! Zapte je. A už je po všem. Vítězství ještě rvů! Zandry nepadne do rukou bretonské lůzy. Zapte! Jak skejveni. Ty masakry.
Zapte ty střelce, všechny ty střelce, jestli s nima někdy budeme bojovat, tak musíme se zbavit těch střelců, oni mají dobrý dostřel a celý ten regiment musíme pobít. Nic jiného mě upřímně ani tak jako nezajímá, jako zabít. Tyjo, ty oči jsou dobrý, jsem si nevšiml nikdy. A je vlevo, dole, ha! Kolik jich zbývá? 3 poslední. 2. A on to není zase tak velký regiment, jenom 68. A to jsou rolníci jenom, a přitom jsou docela dobří, nebo nejsou špatní, takhle. Až na tu morálku, že jo, na to velení. Ale jakoby střelba, útok 21 zraní střelbu, my máme zraní střelbu 15. Ale zase máme 30 zbroj, my jsme taková hybridní střelecká pěchota, no, oni jsou čistě střelci. Hele, a toho jako nezabijete už, nebo? Jednoho jedinýho. Mají munici? Zastřelte ho. Okej. Ach jo. Ukončíme bitvu, těsné vítězství, to mi vůbec nevadí. My jsme měli přesně 900 ještěrů, oni rozmístili 1400 mužů. Oni ztratili 904, my 190. Wow. Bretonci se svými rolníky proti ještěrům. To není dobrý nápad, ale... Doplníme stavy, abychom byli připraveni na další nebezpečenství, které číhají v těchto krajích. Že by doplnil jednotky a zase vydáš druhý pokus. To bylo furt takové, ne, to je ta samá armáda, že jo? Tenhle tam byl předtím. To je ta samá. Jo, to je ono. Sakra. Ah, do prkínka. Počkej, to musíme zrychlit tohle. A tady je velká armáda. Krogar tohle musí sejmout. Aby se nespojil s tímhle. Shelendur by ho mohl zastavit, ale tam se nedostane, to je moc daleko. Sídlo je bleháno, jasně. Získáváme schopnost, cože? Vlastnost, asi, jo, tady. Dobře, to jsem tak, pičkej, hele. Je v tom bordel, začneme pokladama. Máme tady 10 a lektvar lehkomyslnosti. A pojedeme sem, hlec. Tak. Trapte, kamaráde můj, milý, drahý. A, to je tak debilní pobřeží tohle. No co, tak ztráty. Lehké ztráty jsou přijatelné. Okej, dále. Ty potřebujeme, aby si levloval, čeče, takže s tebou... Jo, my nemůžeme ani dělat akce, když obléhá náš spojenec, jo. To je docela blbé, ale... Kladná vražda 41% není mnoho, ale... Neúspěch, no, nevadí. No, nevadí. Ratok je zde. Ratok, uspěchej. Jo, tak na tohle šmejda dosáhneme úplně libově. Problém je ale, že... Zandry padne do té doby. To znamená, my se můžeme vydat k Zandry. Rychlostí blesku. A odkrýt jezírka zoufalství, která... Mají obranu a tomuhle se ubrání. Ale téhle armádě se neubrání a ta přijde sem maximálně. Ale zase tam přijde ten, zase tam přijde Shelendur. Tady bude blíž. To by ho mohlo odradit od nějakých nekalých myšlenek. Uděláme to takto. Abych ho mohl zabít, já vím, ale... Přijdu o Zandry. Takhle když tam projedu s Krogarem, tak je větší šance, že o něj nepřijdu. A Zandry... O to teďka nemůžu prostě přijít. Už. Nechci o to přijít. Uděláme to tak. S trpaslíky si poradíme jindy.
Mimochodem, my to můžeme udělat takhle. My mu narušíme doplňování aspoň. Neúspěch, what the hell? Zvedneme teda tohle. S Krogarem se vydáme na, i přes teda vitalitu špatnou sem. Toho odradí, si myslím, tahle velká armáda tady. Tak. Poklad nějaký v dosahu? Tenhle akorát. Skejvení. Hele skejvení. Tak, Kamila ještě pohneme sem, lec. Výborně. Výborně, výborně. Jeď asi na sever. I když tady nic není. Tady je poklad. Jeden poklad. Kvůli jednomu pokladu? Dvou pokladům, tady je poklad. OK, tak tam zůstaneme ještě. Tak, to jsem všechno vzal. Možná něco postavíme v Hadím pobřeží. Tady je potřeba teda postavit něco. Pravděpodobně. Nevím ale co. Tahle provincie nemá skinky. Verbování skinků. Máte otykla verbování skinků? Má, takže tady tohle to nepotřebujeme. Já přemýšlím samozřejmě něco s... Buď to tohle, jo, to je jasný, anebo teda něco ještě takovýhleho. Růst nepotřebujeme už, příjmy, proč ne, to se vždycky hodí, veřejný pořádek je tady v klidu. A tohle mi akorát odemyká příjmy ze všech budov. Všechny oblasti v této provincii. Chrám Lebek má jaký příjmy? 1200, Hadí pobřeží. Jo, počkej, to vidíme, jo, to je za celou provincii. Aha, tak to jo. Myslím, že to je rozdělený na sídla. Ne, dobře. Tady máme kolik? 1000, tady máme 633 jenom. Tak to je poměrně dost tady, ale ten příjem. A kolik je to? 10%? To je 122? No, ze všech budov. Otázka je, kolik máme z budov. To tady úplně nepíšou. Z budov toho zase jako ve skutečnosti asi tolik nemáme. Ta otázka, jestli jako myslí tohle fakt? A nebo jako celý ten příjem, nebo jenom čistě z budov, což z budov máme jenom tohle, že jo? To by bylo 36 peněz příjem. Ne, postavíme tohle každopádně. Zbytek se rozhodneme příští kolo asi evidentně, když se nám tam dostaví tam ta budova. Chemry, Zandry, tady bych stavěl, ale to je teďka asi zbytečné. Ve výsledku už nic nemůžeme. Rituál musí počkat, bohužel. Nedá se svítit. Bude boj, musíme tady udělat pořádek v téhle zemi. Vidíte to, jak si to rozmyslel Šmejd, tohle zabiju, pak zautočím na tenhle hrát, tenhle si to taky rozmyslel. Obsadíme jezírka, zoufalství. Tlakova byla zničená, ano, konečně. Výtečně. Tak, tobě. Specialisto. Budeš specialista náš. A vydáš se pravděpodobně asi taky na sever. Tak. Paráda. No. My jakmile dobojujeme s těma trpazlíkama a hrabětama tady bretonskýma, tak utečíme na Sudenburg. Prvně ještě se chci podívat. Zlatlane. Já vím, že ty jsi teďka silný jako tento nonc, ale a, tyba, nic, já jsem furt nespolehlivý. Přitom píšou, že zrady se zapomínají, takže mé hodnocení se může srovnat, ale mé hodnocení se nesrovnává, to je ten problém.
Hexoatl, hele, obchod. Ne, prostě já jsem nespolehlivý, jo. Fuck. Pane barone, tegane, on mi zdrhne, to je jasný. No jasně, šmejde. Jo, jen si tam zajeď. Tek čok tek. Jo. Umři tady. Na plání nemrtvých. My tady mimochodem vylepšíme mezi tím obranu. S tebou normální postavení zapadneme do jezírek, zvedneme tam i pořádek trošku. Zde se podíváme, zkusíme zabít tohle joudu. Úspěch, výborně. Tak, Ratoka máme zde. Se vydáme teda sem, ještě udělat nějaký agentský věci. A pokladníci. Joktokáš. Mocný diadem. Trapt. Trapte. Úderný meč. Ztracený poklad. Přijme ze všech budov 10%. Jaj. A růst všechny provincie. Hele, jako... Co kdybychom to zabrali? To je jenom oranžový. To není zase taková tragédie. Jako, takhle, není to priorita samozřejmě. No, jenom takhle. Ale... Proč ne, že? Někam se rozšířit musíme. Zase otázka, aby nám to nepřidělalo více škody než užitku. Ale to je spíš teďka plán do hodně daleké budoucnosti. Jo, kdybych tak věděl, co jsem chtěl stavět tady, to by bylo taky krásný. Teď to nevím a teď to asi teďka ke konci epizody úplně řešit nebudeme. Není to si myslím nějak úplně extrémně aktuální. Pláň klů, tam se snižuje pen. No, tady to zabereme pak nějakým hrdinou. Chrám Lebek prokletá džungle, dobře, Orion se pěkně rozšířil. To je zatím, hraju ještěry, hraju Skaveny. To je všechno asi tady na téhle mapě. Že jo? Ještě jsem něco tady hrál? Asi ne. Tak tady za ještěry si ten Orion rozšířil nejvíc. Tady porazil trpajzdyky. Nebo spíš porazil ty... ta naše ofenzíva jim umožnila zautočit na ty zelený kůže a trpaslíci se tady drží v jednom sídle. Tyjo, to je nějaký velký tenhle ten oproti všem těm ostatním agentům. A tady mám ještě poklady, paráda. Jo, ale to jsem nechtěl, víš. Jsem chtěl tohle. Co jsem získal? Kde to je? Tady. Kůže chladnokrevných. Wow, minus 8 velení. Způsobuje strach, vzbuzuje hrůzu. To my děláme tak jako tak. Tady jsme nebyli pro poklady ještě. Tohle necháme tomuhle. Tohle asi taky necháme tomuhle a vyrazíme semhle. Tohle musíme dobít. Taky musíme dobít. Tam je taky. Tam jsou taky nepřátelé. Posuj, přepni se, tak. Jsou taky nepřátelé, kteří si zaslouží menší výprask od ještěrů, pomsta. Se všichni proti nám spikli. Tak. Dostanou na budku. Tyhle sídla už... O to už by bylo skvělý přijít. Karakzorn napadl našeho spojence. What the fuck? Vstoupit do války na straně spojence. To by nám mohlo ještě výrazně zlepšit vztahy. Otázka je, jestli ještě jako vůbec jakékoliv zlepšení vztahů.
nám... pomůže v rámci toho, abychom dosáhli konfederace. Nová mise, proveď úspěšně pokus o zavraždění, to asi nepůjde, chlapci. Ty vole, zřivý Carnosaurus, požehnaný Kaurosaurus. Jo, tak jo, ale jestli chceš mou duši, tak si pro ní pojď sem ke Krogarovi. Ale. No tak barona necháme baronem zřejmě. A tady Gustav Lysarak Sarasen a Tyreveldovi to ještě nestačilo. Takže zajedeme do Zandry. Postavíme na protest další. On, můžeme blokovat, on samozřejmě bude chtít utíct, ale my je zablokujeme, teda aspoň tuhle jednu největší armádu. Tím pádem on má absolutního smolíka. Ty máš poškodit hradby, úkladná vražda, což nám teďka úplně asi je k ničemu, tady žádný agenti nejsou. Můžeme... Hleda, že on by měli součástí armády nějakého agenta, což nemají, můžeme poškodit hradby, tady nemá hradby, tady má hradby. Nemají hradby, tyba. Ani v jednom nemají hradby, to je super informace. Ten Martek má hradby, dobře, poškodíme jim hradby. 32%, to není dobrý, ale není tam velká šance na kritický neúspěch, tak to není špatný úspěch. Paráda, ale. Zvýšit příjmy, tanec smrti, Teradon, Partizán. Dáme mu tohle, protože ho taky časem asi dáme někam do armády. S tebou tedy pokračujeme dále. Tady bacha na Karakzorn, což mi teda napovídá asi, že Trapt se musí vrátit. Tak co? Tohle jsem chtěl, super. Trapt se musí střelbitě vrátit. No ty kráso, vlastně to je blbý, ale víte proč? Podzemní chodba, boom, chrám Lebek. Nazdar. No, chrám Lebek, nazdar, asi těžko s touhle armádou, ale prokletá džungle možná nazdar, to spíš. Ojojoj, ale Trapt už tam míří, tak aspoň, že takhle. Tak, my tady teda postavíme tohle, příjmy ze všech budov v provincii, to je hezký. Tohle postavíme taky. Tak, to Surpindar. Bordelně. To jsem chtěl, má nějaký levný ty budovy. Jsou tady vůbec Nagašova černá pyramida? Tady jsou dobrý obránci, Kemry má obranu, Nagašova pyramida má obranu, Arkanova věž, tam taky něco je. Že tady nějaký výrazný útoky asi úplně nehrozí. Dobře, tak jo, ještě dáme pokladníky. A... co je tohle? O, nádhera. Proč ten má tak málo toho pohybu, Kamil? Ach jo. A ty jdeš teda sem se podívat. Haha, to jsme odhadli dobře. Tak, technologii vybereme ještě. Příjmy z obchodu. A hele, dostali jsme achievement pokladník. Měj 25 magických talismanů, kouzelných předmětů nebo arkánních artefaktů. Hezké. Zkušenosti pro jednotek při naverbování Teradony, jezdce na Teradonech, chladnokrevný, šance, že najdeš kouzelný předmět, rychlost pro skinky, obrana pro skinky, odolnost vůči střelám pro saury, chrámové stráže, to se hodí proti trpajzlikům. A nebo 19 kol tohle. Hele, dáme... střelivo s těma nemáme problém zatím. Dáme tohle. Odolnost pro saury. Odolnost pro saury proti střelcům, trpasličím kušníkům a tady třeba lesním elfům a tak dále. Jo, trpaslíci, jedna frakce, s kterou válčíme, druhá frakce, s kterou válčíme.
takže to se bude hodit. No každopádně tohle je všechno pro dnešek a já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za ještěry a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.